sportovní přátelé, v minulých týdnech a dnech nás opustili dvě významné osobnosti admirátského fotbalu. Zemřel náš hlavní pořadatel a dobrá duše admirátského týmu Jarda Kutiš. A nedávno vám zemřel jeden z nejlepších hráčů admirátské historie, kdy se tady hrávala druhá liga, pan Vladislav Němeček. A já vás si požádám o minutu ticha na památku těchto dvou osobností.
Come on!
Yeah.
Thank you.
Yeah.
právě radíte sem balón, který tam přeletěl. Děkuji. Thank you.
Thank you.
Zajímá na dnešním utkání.
pořadí se vás sešlo a sbylo 270 a Anděna vám za vaši návštěvu upřímně děkuje. Thank you.
Thank you.
57. minutě se rozdělují vedení branku, střílí hráč číslo 16. Go! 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 Go!
63. Jurgen Amina střídá, odchází s číslem 8. Podělec a přijde se 17 hodin pro záruba. Thank you.
Thank you.
Co to 0-0 a co to fakt obrejstí? Hold me up! Hold me up! Hold me up! Hold me up!
Thank you.
osob, tehdy také. Představí za 3 týdny zápasy.